Jo, jo, je to Lucka Albinová. Je to Lucka Albinová, ano. Dobře jsem to trefil. Takže Lucka Albinová první úsek, na druhém úseku Lucka Linhartová. Třetí úsek si zatipuju na Martinu Mertovou. No a na tom posledním úseku bude určitě Simona Bartošová. Ano, na posledním úseku budou vykulené oči. To jsi řekl ty, Jirko. Já vím, budu mrtvý. Ne, já to myslím dobrý. Simče fandím, protože si v loni taky vytrpěla svoje. Dala ho tam na jistotu. Pádí do cíle. No a slušně.